Někdy není třeba mnoho, abyste dosáhli nejlepších výsledků. Napájecí zdroje Vagobase se základními funkcemi nabízí vše, co potřebujete pro spolehlivé a cenově efektivní napájení. Osvědčené pružinové připojení Vago umožňuje přímé zapojení zepředu. Při šířce jen 56 mm a proudu 20 A napájecí zdroj Vagobase šetří prostor a zároveň dodává plný výkon. A je stále spolehlivý i při extrémních teplotách, od mrazivých -30 až po spalujících +70 stupňů Celsia. Účinnost je až 94%, což znamená menší ztráty energie a větší výkon. A to vše se střední dobou mezi poruchami 1 milion hodin. Napájecí zdroje Vagobase. Jednoduché, efektivní, spolehlivé.